vítejte u Jorskových recenzí. Vítám všechny fanoušky Transformers u další recenze za Studio Series postavičky. Máme tady Deluxe Jazze a za zapůjčení této figurky bych rád poděkoval Jakubu Pešlovi, který byl se mnou na TF Nation 2019, kde si ho zakoupil za krásných 10 euro ve slevě a byl ochoten poskytnout na recenzi, takže děkuji za jeho zapůjčení. Podíváme se samozřejmě na detaily auta, porovnáme tady Jazze i s jeho předešlými reinkarnacemi a samozřejmě se ho transformujeme. Jak vidíte, tak auto je poměrně malinké oproti Deluxe figurkám, takhle to není moc vidět, ale jakmile ho srovnáme s jeho původní verzí z prvního filmu, tak ten rozdíl uvidíte. Jak můžete vidět, tak tady moc se dolehají dveře při transformaci, nevím, jestli jsem to špatně ztransformoval, anebo jestli se to prostě špatně zacvakává. Každopádně to nevadí, pro představu to poslouží takto. Jak vidíte, takže má jednu zbraň, to je tenhle ten magnetické dělo nějaké, kterému můžete v módu auta přicvaknout tady takhle na ocas. Je to úplně jednoduše. Tady máte takový výběžek a ten prostě zacvaknete semhle. Každopádně podle mě to vadí dosti vzhledu, celkovému vzhledu auta, jo. Pokud chcete mít vystaveného Jazze v módu auta nebo ho chcete nafocovat, tak je to určitě lepší bez toho. Koukneme se na detaily. Jak vidíte, tak má krásná taková namodralá světla. Tady má červený symbol, vzadu má červená světla, žádnou poznávací značku. Jinak je auto celé takové dostříbrná, je takové metalické. Rozhodně, co se týče jakoby barvení, tak zde si s tím podle mě tvůrci dosti pohráli a vybrali hodně pěkné barvy. Jazz je krásně ztransformovaný vlastně do tohohle z toho módu auta. Nekoukají tady moc jako žádné robotí části, všechno krásně využito. Strašně se mi to líbí. Pro porovnání zde máme Deluxe Jazz z prvního filmu. Teď uvidíte rozdíl, jak je tahle Deluxe figurka malá v módu auta oproti původní Deluxe postavičce. Je to opravdu masivní rozdíl. Studio Series Jazz teď spíš vypadá jako nějaká Legends figurka. Je to opravdu takový děsivý. A můžete si všimnout, že původní postavička využívala trošku jiný odstín té stříbrné a nebyl tak metalický jako teď ten nový. A i to auto celkově mělo trošku jiné tvary, když se kouknete. Což je strašně zajímavý, protože na to auto měli licenci a ten model toho auta by měl odpovídat prakticky tomu originálu, takže nechápu, jak když porovnáváte teďko ty modely těch aut, tak jak můžou být takhle rozdílní. Zrovna ten model auta by měl být plně zachován a by měl být totožný vždycky. No, každopádně asi to tak není v tomhle případě. Samozřejmě, tady jste mu taky tu zbraň zacvakávali na zadek, akorát že měl trošku jinou a zacvakávalo se to jiným stylem, jo, zacvakávalo se to vlastně opačně. Tak. Jak jsem mi říkal u předchozích recenzí, nemůžete srovnávat moc teďko Deluxe v postavičky, jo. Nemůžete říct, že to odflákli, že ho udělali moc malýho, protože se snažili zachovat velikosti jednotlivých robotů v měřítku, jo. Co se týče filmu. Takže prostě teďko ty postavičky jsou třeba kolikrát menší nebo naopak větší. A myslím si, že je na čase se podívat na transformaci a jak vypadá v robotí módu. Co se týče transformace, tak je taková průměrná, podle mě celkem fajn. Neměl jsem s ní nějaké extra super problémy. Nejlepší je začít úplně jednoduše, a to tady čumákem, který musíte vytáhnout takto
a přetočit ho. Tím uděláte jazzovi budoucí hrudník, to je opravdu takový malinkatej, jakoby fakt malinkatá část transformace, nenápadná, ale je to součást a měla by být dodržena samozřejmě. Potom nejlepší, co jakoby se dá udělat, je trošku tu postavičku vyvyklat, trošku takhle oňahňat, omačkat, aby povolili ty díly. To dělám vždycky. Tak. Nejlepší je teď od sebe dostat tyhle ty ruce. Jak víte, tak Jesse tam totiž strašně, opravdu strašně namačkaný, jo. Tak. Teď jste uvolnili ruce, tak víte, že tahle část je celá otočná. A tady ta část jsou vlastně celý nohy, v sobě zacvaknutý. A to je tu část. To je ta část je na klobu, který pak musíte uvolnit, nevím jestli už je dobrá chvíle. Asi ne, asi nejdřív uvolníme ty nohy. Tak, teď uvolníme ten kloub. Tak. Tak. Teď otočíte tady tu část, jak jsem ukazoval. Takto. A vlastně tady na tu část přicvaknete tady tyhle dva ťuplíky, tím uděláte jazzové tělo. Tak. Co se týče nohou, sám tady transformuju, sám ještě se na ně nešách. Tak ty se transformují strašně poměrně jednoduše. Vy je musíte prodloužit, jo. To znamená, že tady tu část takhle posunete dozadu, jo, takhle ji máte, takhle ji posunete dozadu, pak ji tady takto uvolníte a pak tady to přecvaknete takto sem. To sem uděláte takto, takhle, takhle, jo, občas to vypadává na té jedné straně, na to bacha. Tady ty nohy jsou dosti choulostivé a občas se vám můžou uvolnit. A pak tady vzadu vlastně dáte dolů tohleto, aby jazz měl lepší balanc, jo. Bacha na tyhle ty dvě části, na ten balanc, taky občas mají tendenci se uvolňovat. Co se týče kapoty, tak tu tady uvolníte a dáte ji dozadu, takhle, že si to uděláte vlastně takový bagel. Co se týče rukou, tak ty přesunete sem do této pozice. Tady vytáhnete dlaně, jednu a druhou, tak, a hlava je tady, tu musíte vyšťourat, nejlepší je chytit tady za to a takhle ji vytáhnout. Jak říkám, poměrně velice jednoduchá transformace, musíte tu figurku trochu vykloktat a pak už to jde samo. Jo, ty jednotlivé díly se rozpojí a pak vám to udělá jazze. Tak. Tohleto, dámy a pánové, je Studio Series Jazz. Samozřejmě má ještě onu zbraň. Ono magnetické dělo. To je strašně jednoduchý, takhle akorát ohnete a pak mu můžete dát do ruky. Dá se dát pouze do jedné, ve které je tady díra. Tu druhou má klasickou takovou
On měl strašně talentovní prstíky, jak vidíte, jo. Koukneme se každopádně na detaily figurky a na pohyblivost. Jak víte, tak strašně se mi líbí jeho head sculpt, ten je opravdu, ale opravdu povedený. A jeho hlidí je vlastně vlastně posunuté dopředu. Ve filmu jsem mu samozřejmě šlo dát i nahoru. Každopádně u této figurky to nejde a za mě ty brejle jsou daleko pro Jizze takový jakoby typičtější, jo, co se týče jeho vzhledu v jiných univerzech, takže se mi líbí, že to má daný dole. Má to krásně průhledný. Hrudník je taky hodně dobře udělaný. Zde můžete vidět hromady detailů. Se mi hodně líbí. Jak jste mohli vidět, jak jsem už ukazoval, tak tlapka je taky hodně hezká. Jak vidíte, tak tady ty klouby v rozkroku tak jsou taky hodně detailní. Zde můžete taky vidět jako hromady detailů a hromady součástek, co tady vykukujou. Jestli kouknete ze strany, tak můžete vidět Jizzův bagel, který není ani nějak extra velký. A co se týče stability, tak stabilitu má postavička hodně dobrou, vlastně díky těmhle těm výčnělkům vzadu. Takže opravdu nemá problémy s tím, že by nestál nebo stál špatně a přepadával. Trošku mě vadí tahleto, tahleta pohyblivost té nohy do strany, že když prostě hejbnete Jizzovi nohama do strany, tak mu prostě takhle se trošku rozjedou, jo. Ale to je detail. Co se týče celkové pohyblivosti figurky, tak hlava je otočná o 360 stupňů. Samozřejmě pohyblivá trochu nahoru a dolů. Musí dávat bacha, protože má tendenci zapadávat díky tomu, když s ní budete pohybovat nahoru a dolů. Takže možná takhle přidržet vždycky dole. No, stejně to vykluzuje. Ale každopádně na takovým ball jointu, jo, takže pohyblivost má super. V paze Jizz není pohyblivý samozřejmě díky transformaci. Co se týče rukou, tak u těch pohyblivost částečná je, ale dosti se tady dřou o to, takže opravdu musíte opatrně. Možná, jo, možná oni jdou ještě trošku vytáhnout. Víte, to jsem malým zapomněl, takže takhle trošku vytáhnem. Tak, teď už se nám tak zřít nebudou, jo. Moje chyba, omlouvám se. Netransformuju ho tak dlouho. Takže takhle můžete vidět vlastně Jizze s pořádně vytaženýma rukama. Otočný v ramenu o 360 stupňů, otočný trošku do stran. No, celkem dost do stran, takže pohyblost rukou super. Co se týče v lokti, tak zde, jak vidíte, je jeden kloup, který umožňuje hejbat rukou. A zde potom ještě ball joint, který umožňuje rukou dostatečně pohybovat. Takže super. Zápěstí je pohyblivé jen takhle nahoru a dolů. Stejná pohyblivost je samozřejmě i u této ruky. Co se týče nohou, tak zde vlastně v rozkroku je noha pohyblivá takhle do stranu, dopředu samozřejmě, částečně dozadu. Je vlastně takovým ball jointu, takže pohyblivost je dosti velká. Potom má tady druhý kloup, který umožňuje otáčet nohu o 360 stupňů. Kolenní kloup, který umožňuje takto krásně ohýbat nohu v koleni a tím to vlastně pohyblivost končí. Což absolutně nevadí, protože jak vidíte, tak podle mě Jizz sám o sobě je dostatečně pohyblivý, můžete ho různě naaranžovat. Do různých akčních i poz, takže toho bych se nebál. Co se týče barvení, tak můžete tady vidět nějakou tu stříbrnou z modu auta. Mod robota někdy využívá pouze jakoby šedý, nebo ne, nebo nechromové části, nejsou všechny části bohužel chromovaný v modu robota, ale myslím si, že možná i ten, jakoby ten původní filmový, ta původní filmová předloha to možná taky neměla všechno chromový v modu robota, ale kecel bych, už si to moc nepamatuju. Každopádně barvičky super, co se týče head sculptu, tak ten je taky parádní. A teďko samozřejmě uděláme ještě porovnání s dalšími inkarnacemi Jizze, jak jsem říkal. Zde je Jizz z prvního filmu. Jak si můžete všimnout, tak figurka je dosti taková
neproporčně dobrá, je takový strašně zaprdlej, má strašně dlouhý nohy, strašně malý tělo, skoro žádný pas a hlava neodpovídá vlastně filmové předloze absolutně. Předpokládám, že ta postavička vznikala opět podle raných konceptů, takže prostě ta pusa je absolutně mimo. Vypadá úplně jinak než finální filmový Jazz. Můžete si to tady porovnat vlastně se Studio Series, kde je hlava vlastně přesná podle předlohy. Je to úplně mimo. Co se týče předku, tak je strašně vtipný, že vlastně my tady ten čumák toho auta otáčíme, aby byl jakoby správně, ale tady se neotáčí, tady už prostě takovýhle je i v tom módu auta, jo, tady tohle. Ten pas je, říkám, tady strašně nízký. Ty nohy jsou asi naopak strašně tlusté. A celkově on je takový strašně tlustý. Co se týče rukou, tak všimněte si, že tady Jazz, tenhle ten původní filmový, měl absolutně jinou zbraň, asi taky podle konceptu. Vypadá to prostě jak nějaký výsuvný dělo, absolutně to není jeho klasická magnetická puška. Jinak ty prstíky měl strašně taky takový zakrnělý, odfláknutý, prostě pouze takovýhle malinkatý, neměl žádný takovýhle, jako měl ve filmu. Jo? Takže ta postavička není žádná hitparáda, ten původní. Opravdu tenkrát asi na ty poměry to byla celkem průměrná figurka, teď je podle mě dosti podprůměrná. A potom tady máme ještě na porovnání též z prvního filmu postavičku, která vyšla, ale je to robot replika z Jazz. Jazz, který se netransformuje a snaží se být dosti věrný předloze. Takže tohle dáme stranou, protože ten je nejhorší a spíš porovnáme tyhle ty dva, protože tady by mě to hodně zajímalo, protože tenhle ten Jazz vypadá opravdu skvěle. Avšak opět tady trpí tím, že jeho hlava je dělaná podle konceptu, takže už v tomhle tom ta figurka trošku pokulhává, protože už v tomhle není podobná předloze. Jinak co se týče těla, tak to je bezvadný. Strašně se mi líbí, jak tady zvládly ony ruce. Myslím si, že právě ruce, celkově vlastně tohle hubený design Jazze je v robot replikas jakoby provedený nejlíp. A i když tahle figurka se snaží, aby vypadala jakoby dosti věrohodně, když je budete hodně zblízka porovnávat, tak dokonce tam jakoby zjistíte, že si jsou hodně podobný. Tak stále tenhle ten prostě, jak má ještě jakou tu živou pózu, jo, takový prostě ty proporce ještě takový lepšího něco, tak pořád vypadá podle mě líp, co se týče vzhledu těla. Samozřejmě hlavu má nejlepší tenhle. Můžete si všimnout, že tady jsou stále prostě některé věci v nepořádku, například pneumatiky. Koukněte si, jaký Jazz má pneumatiky, má je mít vlastně vepředu. A tady jsou pneumatiky stále jakoby schované vzadu. Takže některé detaily jsou prostě jiné. Tady ten má oproti tomuhle zakrnělá strašně přední chodidla. Jo, tenhle ten má krásně vystouplé dopředu. Samozřejmě o zádech se nebudem ani bavit. Tím trpí všechny figurky, prostě obříma baťohama, nebo většina z nich tím trpí. A samozřejmě vtipný je, jak tenhle ten má velký dlaně a tenhle ten má velký dlaně. Nicméně tady zpátky k tomu hlavnímu. A to je Studio Series Jazz. Osobně za mě figurka hodně povedená, líbí se mi. Velice příjemná transformace. Vzhled je suprový, rozhodně daleko lepší Jazz než ten z prvního filmu.
Ještě si samozřejmě ukážeme obal. Jak si můžete všimnout, tak je Jazz je číslo 10, Studio Series, první film Transformers, vyrábí to Takara, Tommy Hasbro, tady máte nápis Transformers Generations, Autobot Jazz, zde po straně máte další art Jazze, přijde mi, že opět využili spíš artu ještě z nějakého konceptu, že ve finále měl trošku jiný ten obličej, ale možná se mi to jenom zdá, zde můžete vidět opět Jazze, než můžu porovnat s tímhletím. Je to hodně, hodně podobný. A zde můžete vidět, jak vypadá vlastně v módu robota, v módu auta. Oni dokonce tady v tom módu robota to ukazují, že vlastně ty části má mít trošku oddálené, jo. Takže jako to asi fakt nevadí, když mu je trošku oddálíte, když prostě dáte takhle. Samozřejmě Jazz, stejně jako všechny Studio Series figurky, má vlastně výstavní takový pozadí. Jak můžete vidět, tak tady je pozadí z konce prvního filmu, z bitvy o New York. Tuším, to byla bitva o New York. A takhle si ho tady můžete do toho postavit. Což je takový hezký, pokud máte místo, pokud máte figurek už ale ranec, tak sám prostě takhle ty Studio Series všechny vystavit nevejdou. Ale to pěkná možnost. Hlavně pro začínající recenzenty. No, sběratele hlavně, ne recenzenty, ale sběratele, pardon. Každopádně, dámy a pánové, tohle to byl Studio Series Jazz v celé své kráse. Děkuji, že jste se dokoukali na video až do konce. Děkuji jakoby Pešlovi za zapůjčení této figurky. A pokud se vám líbilo video, tak samozřejmě zanechte like, zadejte odebírat, zaklikněte si zvoneček a dostáváte oznámení o nových videích. A nezapomeňte se na tu moji facebookovou stránku a případně Instagram. A těším se na vás u dalších recenzí.